Tomášek v nebezpečí. Venku jsou hromady listí. Stromy jsou téměř holé. Podzim už hodně pokročil. Rána jsou studená, často prší, ale najdou se i dny, kdy sluníčko láká děti ven. A takový den je dnes. Venku je plno kluků, nezajímá je ani míč, ani kolo, ale listí. Zhrabují je na velké hromady a staví si z něho bunkry. Tomášek vybíhá ven, až když jsou kluci s prací hotovi. Blíží se k jedné pevnosti, najednou však zaslechne. Někdo si tu hraje na indiány, pomyslí si, ale ani nestačí domyslet a už ho několik kluků chytá za ramena, za ruce. Tomášek se brání, ale nic to nepomáhá. Za chvíli už leží v listích v jedné pevnosti. Puste mě, volá. Nepustíme, odpovídají tři kluci. Jsi náš zajatec. Co to je zajatec, ptá se Tomášek. Ty nevíš? Nevím, trvá Tomášek na svém. No prostě tě tu budeme držet, dokud za tebe kluci z druhé pevnosti něco nedají, vysvětluje Petr. Hej, vy tam, volá hned na kluky z druhé pevnosti. Máme tu vašeho zajatce, zaplaťte za něho. A koho? Ozývá se z druhé hromady listí. Tomáška. Tak to tedy ne, hned ho puste. Nepustíme, trvá na svém Petr. Hned ho puste, nebo uvidíte? Vyhrožují kluci z druhé pevnosti a Tomášek mezi nimi poznává hned Vítka. Docela se mu ta hra začíná líbit, schyluje se zřejmě k boji. My však jim dáme a zajet se stejně nedostanou, chystá se kervat čce Petr. Bunkr jim rozbijeme a listí si vememe na naši pevnost, přidávají se na oba zbývající. Netrvá to dlouho, ozývá se bojový pokřik. Na ně, na ně! Tomášek je zastrčen pod listím v malé jeskynce. Jakmile však útočníci narážejí na bunkr, všechno listí se na něj sype. Tomášek se chce vyhrabat, ale zalézá do listí stále hlouběji. Cítí, že kluci nahoře se nad ním perou. Nemůže se už ani hnout. Zřejmě se rváči usadili nahoře na listí a tam se odehrává bitva. Tomášek volá, ale nikdo ho neslyší. Chce se vyhrabat, ale nejde to. Zůstává ležet a listí na něm. Mezitím rvačka nahoře skončila tím, že Petr začal brečet, když dostal pořádnou ránu dozad. Kluci zůstávají schlíple stát, už nemají chuť se rvát. Kde je Tomášek? Ozývá se do ticha Vítek. Kde by byl? Asi šel domů, říká jeden z kluků, kteří předtím Tomáška věznili. A rozchází se. Nikdo netuší, že Tomášek je dole pod listím a vysílením se už ani nehýbá. Vítek však má Tomáška moc rád. Je mu po něm smutno, proto běží za ním domů. Nestalo se něco Tomáškovi? Ptá se hned ve dveřích. A co by se mu mělo stát? Odpovídá Tomáškova maminka. Mohu jít za ním, ptá se Vítek. Není doma, šel ven, říká maminka. Ale venku není. Byl zajacem v nepřátelském bunkru, my jsme ho šli vysvobodit, ale on už utekl domů, vysvětluje Vítek. Doma není, trvá na své maminka, ale začíná je napadat, že něco není v pořádku. Tatínku, běž se podívat ven po Tomáškovi, mám strach, aby se mu něco nestalo. Volá nakonec maminka. Tatínek vybíhá s Vítkem a cestou se ho ptá, kde jste si hráli? Tam v listí, ukazuje Vítek. A co jste dělali? Tomášek byl zajatec a my jsme ho šli vysvobodit a najednou byl pryč, tak jsme mysleli, že je doma. Kde byl tím zajatcem? Ptá se ostře a přísně tatínek. Tam v té hromadě listí, dostává rychlou odpověď. Tatínek chvíli přemýšlí a pak zavolá. Nezahrabali jste ho do té hromady? Vítek však jen krčí rameny a má o kamaráda strach. Tatínek však už nečeká. Silnými pažemi začíná odhrabovat listí, které je tu navršeno. Už se blíží na dno hromady, naráží rukama na schoulenou postavičku a bere do náruče svého chlapečka Tomáška. Ten má zavřené oči a spí. Tatínek ho pokládá na listí a čeká, až se chlapec probere. Netrvá to dlouho, Tomášek otvírá oči a ptá se, kde to jsem? Neboj, hovoří tiše tatínek, jsem tu s tebou, vyhrabal jsem tě z listí. A Tomášek už si začíná vzpomínat, jak se nemohl vyhrabat z listí a jak cítil, že už nemůže, že usíná. Vítku, víš, že si Tomáška zachránil? Že kdybys pro nás nepřišel, že by se v listí udusil? Ano, přikivuje Vítek a teprve teď si uvědomuje, co se mohlo stát. Tomášek je slabý, nemá sílu, aby vstal. Tatínek ho bere do náruče, odnáší domů. Víš, co jste udělali? Křičí Vítek na Petra, který se vrátil zase ven. Zasypali jste Tomáška listím a on se málem udusil. To vy jste ho zasypali, vy jste nám zbourali bunkr. Nedá se, Petr. Tatínek se otáčí, má stále Tomáška v náručí, přísně se na kluky dívá a ti mlčí. Chápou, co udělali, je jim hamba.
Doma ukládají rodiče chlapce do postele a usedají k němu. Tomáškovi však už je dobře, je pouze unavený a znovu se mu chce spát. Poděkujme andělu strážnému, že jsme tě ještě mohli zachránit. Vyzývá k modlitbě tatínek. Andělíčku, děkuji ti, moc ti děkuji, ty jsi můj hodný andělíček, děkuje Tomášek a pak se ptá. Tatínku, co to je zajatec, já jsem byl zajatec. To bývá, Tomášku, ve válce, jedni bojují s druhými, jedni vojáci proti druhým vojákům. A jeden voják třeba onemocní, je raněn a nemůže dál. Vojáci však ustupují a tak se nemocný nebo zraněný voják dostane do rukou nepřátel. Je jejich zajatcem, nemůže sám nic dělat, jenom to, co mu dovolí. Já jsem byl také zajatcem, vzpomíná Tomášek. Kluci si zřejmě hráli na vojáky, proto z tebe udělali zajatce, vysvětluje tatínek. A Tomášku, jestli pak víš, že existuje ve světě pořád válka a my jsme v ní vojáci? Připojuje se k rozhovoru maminka. Ale mami, přece teď není žádná válka, diví se chlapec. A přece je, trvá na své maminka. Válka mezi dobrem a zlem. Zlý duch nabádá lidi, aby byli nehodní, aby zlobili a neposlouchali. A hodně lidí ho poslouchá. Pán Bůh nás nabádá, abychom byli hodní. Andělíček nám stále vnuká, abychom neposlouchali zlého. A tak je to vlastně stále takový boj. Boj mezi dobrem a zlem, mezi Pánem Bohem a zlým duchem. Maminko, já budu bojovat proti zlému, já mu dám, volá hned nadšeně Tomášek. Dnes jsi byl zajatcem, navazuje tatínek. A sám víš, jak to bylo hrozné. A teď si, Tomášku, představ, že ten, kdo pořád dělá zlo, stává se zajatcem zlého ducha. A jak to, diví se Tomášek? Zlý duch ho stále nabádá ke zlému a on ho poslouchá. Zlý duch mu naslibuje všechno možné, že se bude mít dobře, bude mít moc peněz. A člověk ho stále poslouchá, dělá zlo, stává se zajatcem zlého ducha. Já nechci být zajatcem, já nebudu zlého poslouchat, já poslouchám Pána Ježíše, rozhoduje se Tomášek. Tak to je krásné, chválí si novo rozhodnutí maminka. Jestliže posloucháme Pána Ježíše, jestliže ho máme rádi, Pán Ježíš k nám přichází na návštěvu ve svatém přijímání. Já bych už také chtěl, aby ke mně Pán Ježíš přišel. Opravdu bys to, Tomášku, chtěl, ptá se vážně tatínek. Tati, moc bych chtěl, takřka ze sebe vyhrkne chlapec a oči mu jiskří touhou. Promluvíme si o tom s panem farářem, možná bys už mohl, ale teď už spí, loučí se rodiče s chlapcem. Když Tomášek zůstane sám, přemýšlí, hned nespí. Vzpomíná, jak byl dnes zajatcem, přichází mu i myšlenka na to, že lidé se mohou stát zajatci zlého ducha. Ne, ne, to nikdy, rozhoduje se znovu chlapec a začíná si představovat, jak k němu Pán Ježíš poprvé přijde, jak poprvé navštíví svoje boží dítě Tomáška. Vidí, jak se mu pan farář podává bělesnou hostii a jak si potom odnáší sebou do lavice v srdci Pána Ježíše. Tomášek usíná, není zajatcem zlého ducha, chce být hodný, chce být dobrým božím dítětem.